Od 12.3.2023 se na chodbách objevily krabice od pici, které vyráběly 8. třídy. A vše to bylo na italské téma města. Ahoj, vítám vás na výstavě, kde si 8. ročníky připravili projekt Itálie v krabici. Pojďte se se mnou na ně podívat. Desátého třetí se konal připomínky tibetského utlačování Čínou na naší škole. Byla vyvěšená tibetská vlajka a 9C se povedlo za pomoci pana učitele Horáka a paní učitelky Baranové na výtvarné výchově nakreslit mandaly, které poté smyl déšť. Takže dneska je 10. března a my si připomínáme tibetské povstání a na znamení podpory Tibetu jsme vyvěsili tibetskou vlajku. Upozorňujeme tím na to potlačování lidských práv v Tibetu a v rámci toho, že jsme se tady něco pověděli o Tibetu a buddhismu, tak tady kreslíme tyto mandaly. Naši žáci se 14.3. podívali do pražské pobočky mezinárodní společnosti Microsoft, které vyrábí například notebooky nebo také softwarové programy pro obzvláštnění výuky, jako je například Minecraft Education. Pojďme se teď podívat na reportáž, kterou tam natočil Bečvi s Dominikem. Na střeše Microsoftu se nachází i takovýto krásný lesík. A když se kamera otočí, tak uvidíte krásný výhled, který z této střechy můžete vidět. Já to mám Jožu Vrbasovou, ahoj Jožo, jak se ti tady líbí? Ahoj, no je to tady hrozně hezký, přijdeme to fakt moderní ta firma a no je to tady hezký a dělají hezky ty prohlídky. Dobře, koupila by si třeba notebook od nich? Asi určitě. Dobře, díky. Nacházíme se v největším sále zde Microsoftu, kde se odehrávají ty největší meetingy a vidíme zde dvě obrovská plátna a pultíky pro mluvení. Vidíme zde také televizi, která napomáhá vlastně prezentujícímu k tomu, aby viděl, co má prezentovat. A vidíme zde také šňůry, které visí ze stropu. To nejsou jen tak lidé, jaké šňůry. Jsou to mikrofony, které vlastně snímají celou tady tu místnost. A za mnou, vlastně za kameramanem, máme místnost, která je zde nazývána režie. Tady za tím oknem sedí člověk, který vlastně může tady ovládat všechno tohle a taky vidí celý ten průběh a když se to tady třeba natáčí, tak jako vidí tam ty kamery a všechen signál je zpracováván tam. Takže my se tady nacházíme a my už odcházíme, takže se s vámi rozloučíme prozatím z Microsoftu a řekl jsem zase Microsoftu, takže se s vámi rozloučíme z Microsoftu a zatím na viděnou. Ahoj, zajímal vás, proč tady stojí tenhle bunkr? To se dozvíte v této reportáži. Pojďme se na to podívat. Tento bunkr se nachází cestou na první mlýn, tedy v Bezručovou údolí. Bunkr v roce 1936 postavil František Heka. Také to byl objekt pro vedení dalekých čelních paleb. Toto je rozložení. Dne 15.3. uspořádala 6B společně s naší jídelnou projekt, který má za úkol přiblížit našim strávníkům cizí kuchyně. Šestáci si připravili bohatý program. Děti si mohly vyzkoušet různé kvízy, kahoot, sportovní disciplínu v rámci olympijských her a před jídelnou byli uvítáni v řečtině. Kálesi, fatestin, eliky, méramas. Melene, Luka. Melene, Vanessa. V českém překladu jinak vítáme vás na našem řeckém dni. Moje jméno je Lucka. Moje jméno je Vanessa. Teď vám ukážeme typický řecký tanec. Takže dobrý den, jsem tady s Vojtou Weiglem a
Ondřejem Kosám. Dobře, děkuju. Jak se vám líbí tato vlastně akce malá? Líbí se nám to, je to tak, byli jsme jako první, takže myslím si, že to bylo dobrý, ale mohlo by to být lepší. Jasný. No, přesně. Tak jako byli jsme první, já a Vojta jsme měli tady ten hot míčkem na starosti. Jo. A jak to vlastně funguje, můžete nám říct? Vlastně soutěžící si vezmou míček a hodí to do díry, která je na terči. Jo, děkuju. A potom jsou nějaké otázky jako k tomu, nebo? Otázky ty jsou vevnitř výdelně. Jo, dobře. A jaká byla příprava? Žádná. Dobře, děkuju. No, díky. Takže teď můžete vidět moje skilly, jo? Jsem fakt dobrý v tom. Tak čekej, jo? 3, 2, 1. Nevadí, nevadí! No, tak tohle byly dnešní Hey TV News. Zajímavé a excelentní jako vždy. My doufáme, že se vám strašně líbily. A do dalších bžů do zpráv. Čus! Čau!